Vítejte u meditace nad kartou. Udělejte si pohodlí, otevřete mysl a své srdce a zaposlouchejte se do následujících slov. Přeji vám, aby dali život přesně tomu, co vaše duše právě touží slyšet. Důvěřuj tomu, že tvoje cesta plyne hladce a přirozeně. Přiznejte se, jak často už jste si v životě říkali, kdy to jen přijde? Nejistota a čekání na splnění našich snů může být velmi frustrující. Téměř celý život po něčem toužíme a chceme to nejlépe hned. Když se pak ale ohlédneme do minulosti, často si uvědomíme, že všechno přichází ve správný okamžik, že všechno je tak, jak má být. Klíčově důležitým prvkem v životě je správné načasování. A to nejen při hledání nové lásky, ale i tehdy, když toužíme vdechnout nový život svému vstávajícímu vztahu. Často si lámeme hlavu tím, proč zůstávají naše potřeby nenaplněné a nemůžeme to pochopit. Někdy kvůli tomu začneme o sobě pochybovat, nebo se dokonce rozhněváme na vesmír. Naučte se více důvěřovat vyšším silám, které o vás pečují a vedou vás. Věřte, že se díky této důvěře budete cítit daleko silnější. Když si něco přejete získat, dělat nebo dosáhnout, musíte to chtít upřímně a celým svým srdcem. Někdy splnění vašeho přání dlouho nepřichází, protože se vás vesmír snaží ochránit před vaší vlastní naivitou a dát vám více času si všechno pořádně promyslet. Každopádně se ujistěte, jestli jste pro splnění svého snu opravdu udělali vše, co je v silách pozemšťana. Ten, kdo přešlapuje na místě a neustále všechno odkládá, nemůže po vesmíru chtít, aby mu něco splnil. A pak už stačí jen důvěřovat, že se všechno stane ve správný čas a svěřit se do péče vyšších sil. Naslouchejte své intuici a buďte připravení udělat to, co vám napoví. Kdykoliv například ucítíte potřebu za něčím jít, jděte za tím. Když se vám bude něco zdát známé nebo povědomé, nechte se tím vést a zjistěte proč. Možná tak dojdete ke svému nejvyššímu dobru. Ale pozor, nečekejte velký třesk, oblak dýmu a totální převrat v životě. Spíš buďte připraveni na nejrůznější malé zázraky, které vás na cestě potkají. Víra v to, že se všechno děje ve správný čas a že všechno je tak, jak má být, vám dává dostatečný prostor o věcech důkladně a do detailu přemýšlet a provádět změny. Uvidíte, že nakonec budete bez tak překvapeni, protože se jako mávnutím kouzelného proutku stane něco nečekaného. Nikdo neříká, že život má být předvídatelný. Vaše budoucnost není vytesaná do kamene. A proto se nechte unášet proudem, svěřte se do náruče své úchvatné životní cesty a důvěřujte jí.